Znovu Kulenovič, Preissler. Poradil si s dvojicí protihráčů a tak fakt se Liberce teď může pokračovat. Žambůrek ve středu hřiště, Tupta, ten dokáže vypálit ze střední vzdálenosti. Mandous má problémy, ještě je tam Frýdek a tohle není gól. Slávy zachránila tyč, ale tlak Liberce pokračuje. Gali, jeho zablokovaná rána a teď už se vlní síť. Liberečtí vedou 1-0. Luka Kulenovič otevírá skóre, dává druhý gól v aktuálním ligovém ročníku. No a to je začátek, který bezesporu slávisté tady v Liberci zažít nechtěli. Výraz Jindřicha Trpišovského hovoří za vše, ale už jsem to říkal v té předchozí akci. Byla to dvě varování pro slávistickou defenzivu a teď už přišel trest, vlastně tři zakončení v krátkém sledu. Nejprve Tupta, pak tyčka po dorážce Kristiána Frýdka a tohle. Znovu nezvládl na zadní tyči jeden ze slávistů, byl to Igoch Ogbu, který tam pouze vlastně doprovodil Kulenoviče do toho zakončení. 8 zápasů čekal chorvatský útočník na gól, prosadil se poprvé při zápase proti Mladé Boleslavi a teď skóruje proti Slávy. Skvělý začátek pro liberecký Slovan. Tohle svěřenci Luboše Kozla potom debaklu v Karviné rozhodně potřebovali.